Dneska to dohrajem, ty Simpsony. Ampabamba. Aserehe, nádhera, tady zase si tím živí cápci, tím CSkem očividně. To co zas je? Kámo, to už není normální tady, ale. To už není kurva normální, ty spreje. Už ať je v neděli, už ať je ten nedělní meč a potom už nikdy nezapnu Counter-Strike 1.6 normálně. Už to nikdy nezapnu po tomhletom. Takhle si dělat prdel z naší z naší romantické fotky z pražské zoo, že se nestydíte. Že se nestydíte, ty vole. To byla naše krásná, pěkná, láskyplná chvilka a vy si z toho tady děláte očividně prdelnou. Tak. No tak se čurák, no. Petře, nejseš čurák, protože si tady již 3 měsíce to čuráci nedělají. To dělají pouze opravdoví frajeři, takže díky strašně moc, Petře, za 3 měsíce, díky strašně moc, pardále. Moc si toho vážím, díky, díky. Díky, cením, Petře, děkuji. Takže... Dneska se pokusíme dohrát, jsem s Nynom, bude to ještě trvat. Protože my musíme získat 420 coinů, tam potřebujeme zápu a ještě. Bude to ještě zdlouhavé, no. Bude to ještě zdlouhavé, tak kurva, že už bych... To snad ne, kurva, to snad ne. Moment. Aserehe. Ha, e. Děkuju, děkuju za ty 3, Petře, ještě jednou. Tak co, pane Kubiš, jaký byl váš den dneska? Dneska poudička, relax? Čičo, nádhera. Zapatej. Tady se někdo dokonce jmenuje, že je zapatej. Zapatej, klasiky. Ne, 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 oba nás nedostaneš, kamaráde. Ne, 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 už triple kill. Vamos, vamos. Dobré. To je na hovno, půjde na policajtech, co jste dělal na policajtech, pane Kubiš, ty vole. Policie už si vás pozvala, už měli přístup k vašemu bankovnímu kontu a všimli si, že nějak hodně peněz posíláte nějakým šupáckým streamerům, nebo co, pane Kubiš? Co se stalo? Kryptobaronské úniky, do prdele práce, ne asi. Už si ho prošetřili kvůli tomu. Ztratil jsem peněženku a k tomu 200k v hotovosti, to je v prdeli, pane Kubiš. Děláte prdel, ne? Na co máte v peněžence 200k? No tak snad se to najde, pane Kubiš, no. Snad se to najde. Tak, momentíček. Dobré. Zabijáci, zabijáci. Kád ještě jeden zabiják tady je. Vyřešeno. Já neztratil jenom střízlivost zase. Upřímně bych si dal taky nějaký pivíčko, jo? Ale včera jsem jasně mému tátovi psal e-mail. Táto, já budu vstávat až tak ve 12. Kdybys náhodou ujel do obchodu, prosím, vem mi pivíčka. No a klasicky mi nevzal pivíčka i přesto, že jsem ho prosil v e-mailu. Takže nemám pivíčka. Toto je velice smutný příběh, poprosil bych nějaké sedže. Ne. To si děláte prdel, ne? To co bylo zase za aim? Peníženka se našla, lové se našli, jakož se tam měli doklady, tak zabavili občanku a řidičák z důvodu možného zneužití. No tak ať získí, kdo to vzal, to je nelegální, bráci. 200 tisíc cizí peněženky, takže doufám, že toho zmetka najdou a dají ho do žaláře. Tak. Do šatlavy, do žaláře s ním, čet, do žaláře by měli jít takový lidé. Dneska jsem neuběhl 11 km, čet, dneska 7 jsem si dal. Dneska jsem si dal 7 a jsem z toho nějaký unavený, protože dneska já jsem normálně šel jsem běhat a potom jsem ještě vysával, takže jsem z toho úplně vyřízený, čet. Já nejsem zvyklý na tolik fyzický aktivity, chápete? Běh plus ještě vysávání v jeden den.
Kámo, normálně jsem vyšťavený, jak ještě nikdy. Bych si zdřímil nejradši na hodinku. Soj? Počkej, já jsem soj, protože jsem vysával, nebo co? Však už dýchat se tady nedalo, more. Dýchat už se tady vůbec nedalo, s tím, jak jsem nevysával zase klasicky půl roku. Čus, Dandy. Však jim měl vysávač, mate, on to neumí pořádně, ještě by mi tady schodil něco. Ještě by mi tady schodil obraz za půl mega nebo něco, to v žádném případě, čet. Dáváš to, jsi borec jak cip? V tom CSku? Ani ne, hele, je to slabé. Tak snad se to vyřeší co nejrychleji, pane Kubiš, no. Snad se to vyřeší, budu vám držet palce. Nebojte se, pane Kubiš. Kdybyste měl nějaký potíže, tak já vám klidně příští měsíc koupím na tomhletom kanále Tier 3 Saba, dobře? Nebo určitě se najde někdo, kdo vám toho Saba u mě příští měsíc zaplatí, pane Kubiš, takže nemusíte se bát. Tady budete mít Saba pořád, dobře? Tady budete mít Saba pořád. No, I don't think so. Cože, Little Satan, pěkně to dáš panu Kubiši ty. Jinak se můžeš rozloučit s mečíkem. A přivítáš hezky permu. Přesně tak. Vyslal jsem ten běh a vysávání. No jo, no, ty vole, ale víte, jak čekal jsem, že budu jako, víte, jak kurva. Nejsem zvyklý vůbec na fyzickou práci, stačí mi trošička. A já jsem prostě rozbitej na celý den. To prostě tak nejde, já musím více makat, čet, já musím více makat, dobře? To není možné, aby ze mě byla taková fyzická, aby ze mě byl takový slaboch. No snad se to najde, pane Kubiš, snad se to najde. Doufám, že o vás nebudou psát článek v novinkách. Že jste přišel o peněženku z 200k. Kurva. Dostala slabý kus, Meldo. No jo, no, se nedá nic dělat, no, čet. No dobré. Netrapouš se. Tak počkej, jak to tady ne, to jsem já. Dobré, ten mě chtěl dostat nožíkem, borec. To trošku nevyšlo, no Levnerko už je na serveru, jo, jasné. Levnerko už je tady, klasicky. Já nejsem dneska v jednom ohni. Dáme to. Jo, ale pane Kubiš, doufám, když tak můžeme zrušit ten nedělní zápas, pane Kubiš. Protože vy na 100% prohrajete. Vy na 100% prohrajete, tak abyste nemusel dávat zbytečně dalších 10k, tak můžeme ten nedělní zápas klidně. Můžeme to klidně dát jindy. Stačí říct. To je v prdeli. O, Aguero! Pěkně 4 killy. Plus Petr Klíčím. Tak. 49-32. Není to nejlepší, ale není to ani nejhorší. To jsem sice popsal skoro každou věc na tomto světě, ale i tak. Tak. Co máš s tím Kubišem? Promiň, kamaráde, budu se teď věnovat tobě. Flískote, tak co tvůj den, kamaráde, jaký byl? Teď se zase budu věnovat tobě, abys nebyl uražen. Nebojte, otec Melichar se postará o všechny. Otec Melichar se o všechny postará, čet. Ne, díky. Jak jako ne, díky? Co to má znamenat jako ne, díky? Oh shit! Škoda, že jsem ještě nedal toho čtvrtýho.
To bych si zasloužil odkaz God Gamera. Dobré. Potřemu se mnou. Jasné, synku, co chceš, kurva, po mně? Zase zrobil nějaké kokociny? Zase si zrobil nějaké kokociny? Máte tam plno? Musíte refreshovat, za chvilku se uvolní místo určitě. Já bych chtěl dneska hlavně dohrát ty Sony chat. Kdybychom dneska dohráli žlutou rodinku, to bych byl moc šťastný. Myslím, že nám tam zbývá ještě tak 3 hodiny na nejvýš. Tam je jako největší na toho watch gameplay, pochopitelně. Jsou ty kurvený kostýmy auta, které musíte... Které si tam musíte koupit za ty mince. Odkud máš brýle, fotře? Tyhle ty brýle už se neprodávají. Už nejsou v prodeji. Já jsem chtěl dát příkaz na brýle, abyste konečně věděli, odkud je mám, ale díval jsem se a už je tam nemají. Takže tyhle ty brýle už doslova nekoupíte, chat. Musíte jít do LA za Robertem Downey Juniorem a poprosit ho osobně, jestli vám nedá další pár. Doslova dneska si těším na ketchupový song. Nebude ketchupový song. Doslova nebude ketchupový song dneska. Sorry, chat. Tomu nesnaším Levnerka, jak pořád čupí jak kachna. Skurvená kachna Danda, vole. Kachna Andrejko. No tak sačurák. Kde jsou mé drobné sač? Rainy Scotte, děkuju za 3 měsíce. Mezi námi, šéfe, děkuju strašně moc, Rainy. Kde jsou mé drobné? U mě už jsou dávno fotra hezky. Tak je na čase, synku, aby si něco udělal pro rodinu. Děkuju přeblice Rainy Scotte za 3 měsíce. Díky, synku. Nebo si vezmu tvoje brýle? To si zkus, píčo, dostaneš přes držku, okamžitě katanu do krku dostaneš. A pojedeš zas dom 400 kilometrů. Takhle toxický otec? No já prostě... Chci, aby moje interpretace fotra byla podobná jako od vašeho fotra. Proto jsem toxic. Ještě počkat, si otevřu pivíčko. Ještě si otevřu pivíčko, aby to bylo dokonalá. Aby to byla dokonalá interpretace vašeho otce. Názor na vegany. Vůbec mi nevadí. Vůbec mi nevadí, nemám s nimi žádný problém. Vůbec s nimi nemám žádný problém. Hezky trénu, jak mám v neděli potaháno. Přesně tak, potahám tě, Vojto, jako na tom koníčkovi. No já nevím, Vojto, Levnerko je docela ve formě. Levnerko je docela ve formě, ty vole, takže... Myslím si, že budeš muset taky trénovat déle než hodinu před zápasem jako minule. Takhle ho zase potahám, chat, Vojtu. Takhle ho klasicky potahám. Dej tomu Vojto aspoň tentokrát 2 hodinky, protože Levnerko je fakt jako v jednom ohni docela. A často bývá zapatý ještě. Ještě je zapatý. Prdeli. Tak Kubiš je zvládnu 1v1, tak ty musíš sejmout Levnerka. Já jsem si dával s Levnerkem přátelské 1v1 na 3 mapách a všechny 3 mapy jsem projel. Všechny jsem projel. Ale jakože na celé čáře. Jakože na celé kurva čáře, takže... To nebude tak jednoduché, no, ten zápas. Zaplatím. 90-56, ale nejsem na tom zas tak zle, jak jsem si myslel. Co je lepší, než jsem si myslel, tyjo. To skóre. To čo bolo? Bitcoin jde zase na 32k. Ježišmarja, netrapuj sa, Vojto, netrapuj sa.
dobré. Netrapoš sa. Poď, poď, poď. No tak sa čurá. To teda nejseš. Last game Blitz, Steel 3, 5 měsíců. Mezi námi ale pane Luky, však jste tady dával resub nedávno, když jsme hráli Assassin's Creed Syndicate. Pane Strejdo! Dneska už jsem oprášil vaší fotografii. Protože ji musím přivést Borkurovi. Borkur mi tady poslal 5000 a pamatujete si, jak jsem měl ty Mad Monk karty, na kterých byl Blitz Champ, tak pan Borkur mi dal 5000 za to, že mu přivezu jeho kartu na party, takže už je to pěkně uschované a připravené na odevzdání tohoto klenotu drahého. Děkuju převelice, Luky, děkuji. Manželka zaměřena, Blitz Champ. Ne, ne, ne. To si přátelé nedělají. Já si myslím, že i pan Blitz má nějaký zásady. A že tohle by svým přátelům nikdy neudělal. Jako, popravdě u pana Blitze je větší šance, že by chtěl mě než Barču. Protože to, jak mě balil na Mad Monk Party, to mluví za vše. Takže já se vůbec nebojím, že by mi vzal Barču, já se spíše bojím, že by Barče vzal mě. Ale popravdě pořešil jsem to stejně jako Luky. Beru si svoji manželku, Barču, odveze mě do Prahy, přespiju svého bráchy a potom až zavolám, tak jedeme zpátky do Ostravy. Takže já jsem to pořešil úplně stejným způsobem jako Luky tentokrát, ten odvoz. Takže v pořádku, Barča je prostě MVP, ta zvládne všechno. Takže až budu mít dost, tak prostě zavolám, Barča vstává a jedeme. Ano, to je pravda, princezen je spoustu, kamarádů omezené množství. Přesně tak, najít pořádné přátelství je v dnešní době těžší. No to já si myslím, že to neplatí jenom pro dnešek, že kdykoliv v dějinách bylo těžší najít pořádného kamaráda, nežli nějakou děvu. Vždycky to bylo velice obtížné. Už dorazili prachy na burzu? Ne, nedorazili prachy na burzu, chat. Ty vole, já se bojím, že to bude trvat i 2 týdny. Normálně 2 týdny to bude trvat a to už bude Bitcoin 35 tisíc a já už bude pozdě tam něco házet. Prostě už nebude dip zpátky na 25 tisíc euro, to je prdeli, dejte tam inferno, kurva. Nebude. Já doufám, že bude dipík aspoň zpátky na 27, abych mohl nakoupit. Já za více jak 27 nebudu kupovat. Už dorazili prachy do Ruska. Ha, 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 fakt mi přejete hezké věci, no. Vysáhl PayPal on mi Sailor to boostnul na 40k relax. To je hezké, no, že to boostnou, ale... Ať to boostnou, až budu mít nakoupí, no. No já to proberu ještě na party s Lukym, tuhle tu investici, zdali by mi ji doporučil nebo ne. Nemůžu spoléhat pouze na tvoje rady, víš jak Vojtěchu, musím se jí zeptat profesionála, jako je Luky. Dneska nám je vyběhl nějaký článek, prostě je nějaká normálně stránka o kryptoměnách, jako známá. Česká, a tam prostě cápek je zklamaný, že lidi to daily tradují a že už to ztratilo význam, s kterým to začalo, že teď to, kámo, proč tady spravujete šmejda, vy nejste normální, že teď už to slouží pouze pro mladé lidi, aby zbohatli a že už to neslouží k tomu, aby to změnilo svět jednou. Takže ti lidi jsou úplně triggered, když to nehodlujete.
Urza by vám to vysvetlil. Mě by zajímalo, kolik má Urza Bitcoin účet. Svět mění lidi, kteří zapomínají nereferenční číslo, jo no. To jsou teprve prachy v oběhu potom. Kdo se tím živí tady všichni? Hej, ale ten Spyro, to je zabiják. Tak ten je najetej zase jak prase, však minulou hru měl 180 kg nějak Spyro. Ten je pěkně najetej. Hodně kurva najetej. Zapatý, on není zapatý, on jenom umí dávat hezký jedky, čus Natálko. Jak jsem ho zabil, ale nedával si pozor, no. Ten Levnerko má nějakou divnou, on má úplně divný playstyle, ty vole, strašně divný. On se prvně hýbe a pak prostě si čupne najednou během toho. Hrozně divný playstyle. A pan Kubiš už tady taky hraje. Pan Kubiš tady smutný nad dnešní ztracenou peněženkou z 200 litry. Představ si Vojtěchu, co se dneska stalo panu Kubiši. Prý ztratil peněženku z 200 tisíci a všechny doklady. No ten Levnerko hrozně divnej, jak jako 200k? No měl v peněžence prostě 200k v hotovosti a ztratil peněženku. Chápeš to? No. Tomu zapatý. To ani není legální nosit tolik v hotovosti, ne? Co to kurva? Já nevím, no, pan Kubiš psal, že si chtěl jít koupit druhý monitor, tak si prostě vzal 200 litrů do peněženky, no, normálka. Ale Vojtěchu, pamatuj si, že Levnerko vždycky během střílení si čupne. On je kachra. Taková normálka, no, prostě normálečka. Když si člověk... No jasné, no. Já nevím, proti Levnerkovi si asi taky budu muset se naučit čupět, no, proti němu. Hlavně on mainí tu M4. Mainí tu M4. Tak kurva už ale. Zás Levnerko zřezat. Tak jaký má skoro Levnerko 14-10 a to není zase taková parádka úplná. Na to, že má ještě k tomu Spyra v týmu. Jak si mohl jít koupit monitor, když je všude zavřeno? Nevím, to se zeptejte pana Kubiše. On určitě zná nějakou monitorovou mafii nebo tak něco. On zná ty cápky. Mu je 55 let, čet, on zná ty cápky. V Brně. Kteří vám prodají monitory během korony. On ty lidi zná! On ty lidi zná, čet. Ty zná i mafii na pražské byty, dobré. Zapatý taky. Taky zapatý. Už abychom šli na ty Simsny radši čet, tam nikdo není zapatý, kromě Lízy. Ty jsi debil, Vojtěchu, fakt. Ty jsi idiot, to ani není možné. Já si změním nick na moji bitcoinovou peněženku, aby ti hráči tam rovnou mohli posílat spíše.
No, každopádně vykřičník Bitcoin, abych to nemusel dávat tady do chatu. Takže vykřičník Bitcoin chat. Tam můžete posílat své těžce vydělané Bitcoiny. Kurva Levnerko, zase klasická strategie čupící. Ach, nás kurvená. Zaplatí, zaplatí. Levnerko 27.16, já mám 27.21, no. 27.17. Zkusit poslat 5 euro, zkus to, koblížku. Budu určitě rád, budu to hodlovat 10 let, přísahám, Vojto. Nebudu s kým daily tradovat. Já jsem zakořeněnej anarchokapitalista, takže já si to nechám. A počkám si, až si za to koupím lístek do kina a velký šunka sýr popcorn aspoň. Dobré. To není dobré. Doufal jsem, že se na to krypto běbeč, už jsem zabalil 2 gold bricky pro tebe. Zlato taky beru, chat, zlato taky beru, klidně můžete posílat. To posílejte přímo na adresu, to zlato. To se vyjebejte na nějaký pitomosky, to prostě na adresu rovnou prskněte, to je úplně v pohodě. Sorry, zase jsem si splet číslo peněženky a poslal jsem to milém Vojtovi ty bitcoiny. Vojto, přepošli mi to, prosím. Reality. A kdo se tady trapoší? Ty kokot. Dobré, no. Ten Spyro, fakt dívejte se nahoru vpravo, jestli dává něco jiného než headky. Já si myslím taky, že ne. Nedává nic jiného. Nedává. Páni, si dívejte, jo? Do tabulky. Zase headka, klasicky. Dobré, teď nedal headku. Teď to vypl na chvíli, aby nebyl nápadný. Je ten debílek. A tak zajebou už. Dobré. Už fakt potřebujeme mi to vrátit z toho Coinbaseu, ale fakt už by se mi to hodilo. Vojto, co ty dneska streamuješ? Ty streamuješ Call of Duty Zombíky? Říkáš prdel, ne? Proč nehraješ Vlkodlaka dneska radši? Ta hra vypadá lit. Čet, viděli jste nějaký gameplay videa z té Werewolf, z té Vlkodlak hry, co dneska vychází? Totální shit, IGN tomu dalo 4 z 10. A když IGN něčemu dá 4 z 10, tak reálně to je tak 2 z 10 hra. Je to tak. Za mnou, přede mnou, kde je Levnerko, 48.25, už 47.36. Ale vždycky stejný kilo, neopatrnější, no prostě. By byl opatrnější, vsadím se, že kdyby měl Bitcoin Levnerko, tak je to hodler. Kdo kempí na deathmatchi? Levnerko kempí na deathmatchi. Je opatrný. Nechápu, jak během pohybu, jak někdo může mít takovejhle aim. To mi zajímalo, kolik let už to hrajou. Kolik let už se tím živí. Jak se ta hra jmenuje, tato? To je nové DLCčko do třetího Zaklínače. Zaklínač 3 o Counteru a Strikeu.
Oba dostanou Levnerko, docela marňák teď tomu. Docela marňák. Zase mám, no šéfíku, podhoven. Oni jsou všichni stejně jako Agrelus, jen to zapnou a už jsou nejlepší, oni to nemusí hrát roky jako ty. Cože? Nevím, co vám na to mám říct, krása. Hlavně, že mají tady čas, ještě během toho si měnit spreje. To je jejich hlavní priorita, řekl bych. Ne killy, ale měnění spreja. Šéfíku, děkuju strašně moc za to gifty caba, šéfe, děkuju strašně moc, pane, kolik máme subs? 1667 RUINED! Překaženo, pane šéfíku. Překazil jste nám ďábelské numero. Ale to nevadí. Děkuji vám převelice. Ukáž jak, tě spriju na skinu s bářeným trikem, to je kokot. Žádnou moji fotku nemáš, Vojtom. Doslova jsme si na kolaudačce neudělali ani jednu fotku, takže máš smůlu. Jediná fotka, jedinou fotku, kterou můžeš sprejovat, je tato. Jedině tuhle tu můžeš sprejovat v neděli, jinak žádnou. Tak. Kurva. Já si zase vezmu rozeplou košili na... Já si zase budu hrát na Staraka příště. Tentokrát je to v Praze ta party. Víte, jak to tam nemůžete jít? To tam nemůžete jít v bářeném tričku jako do Liberce. To je jiné město, jiná úroveň. To je nejenom úplně o ničem jiném už, no. Netrapoš sa. Co to je internet. Jsem velice rád čet, že si pamatujete moje stará intra se Strakem. Cením. Já se potom cítím, že jsem stále relevantní, takže děkuji. Hlavně jsem slyšel, že Borku si potrpí hodně na úroveň. Dresskou ty určitě součástí. No já se rozhodně jako hezky obleču, to ne, že ne? Já vždycky, když jedu do Prahy, tak se hezky obleču. To už nejsou tepláky, jak ve Zbyslavicách, no. Teplákama, tam asi nebudu moc. Já nepotřebuji zavřít. Aj. Pan Luky má dneska nějakou vášnivou. To byl zase s Michalem. So close, no matter how far. Couldn't be much more from the heart. Forever trusting who we are. And kdo, kurva? Ještě někdo? Někdo chce třetí hlavičku? Ano, to bude hrát Levnerkovi a Kubišovi tenhle ten song, až to prohrajou v neděli. Těch 10k je to tak, no. And nothing else matters. To je tady. Pána boha. Zás kampaň tady jedete. Tady i v CSku už vyjadřujete své politické názory, chat. Za chvilku tohle je lepší, jak tady je lepší komunikace jak na Telegramu. Já nechápu, proč ještě Petr Mára neudělal recenzi na CS1.6. Jakož tohle je úžasná nová chatovací platforma. Tímto donátem zdravím Vojtěcha, protože si toho v chatu nikdy nevšimne. Zároveň vzkazuju, že peníze do Ruska úspěšně dorazily. Mhm. Ano, chat, Jestli si Vojtěch nevšímá vašich zpráv, určitě si tady toho v donatu všimne. Přísám. Richarde Bajere, děkuju převelice. Fliganov. Včera jsem vám řekl Richarde Bajere a vám se to nelíbilo, takže Richarde Bajere. Děkuju převelice za tu stovečku, šéfe, moc si to vážím, děkuju.
Moc si vážím vašeho stopáky a teda, že děkuji. Ano. Vojta vyslyšel váš pozdrav. Děkuju. A Exíku, děkuju za 3 měsíce mezi námi, co píšeš? Flag on love. Ano. Skutečně lové z toho nějaké jsou. Děkuju převelice. Dobré, děkuju převelice Exíku. A Richarde, děkuji. Teda Richarde. Neviděl nikdo tady Czech Cloudini? No doufám, že už nebudou sprejovat Czech Cloudini tady zase. Myslel jsem si, že není reálná, ale tady jsem ji poprvé viděl. Dobré, to už se střílí samo úplně normálně. To už se střílí samo, netrapoš se, Levnerko, netrapoš se! Daj s námi kod zombie. Nebudu dávat kod zombie. Kodečka jsou dead. Doslova kodečka jsou mrtví, sorry. Já vlastně mám stažený, ale já mám stažený ty nové kotka kvůli tomu RT Extremu. Dej s nimi kot zombie. A s kým se jde, s Tomem? Teď vyšla nová mapa Dead, jo? No je to doslova Dead. Jo, jestli tam je nová mapa, tak tu nemám staženou, no, takže to seru. Sorry Vojto, ale ty moc dobře víš, že mám pomalý internet, pomalý stahování. A že jsi měl napsat před streamem, ale ty schválně nenapíšeš před streamem, abych to stáhl. A potom mě schválně blamíš, že... Pak mě schválně blamíš u tvých lidí na tvém streamu, že já, kokotko, jsem si to nestáhl, no, protože si prostě to nenapsal dříve, no. S Mášou tom to nestihl stáhnout, to bych nikdy neudělal, vždycky to tak děláš. To je stejné, jako když Metla pořád svádí na mě, že jsem ti nenapsal, že má zájem o spolupráci Metla s tebou. A doslova jsem ti psal a ty mao, to mě nezajímá. A teď je Arcade Bulls za toho krále, který kontaktoval Vojtěcha a ne já. Teď měl Metla na Instagramu, ne? Zase na Silvestra. Na Silvestra měl zase Metla Q&A, tak klasicky, ty vole, se nikdo zeptal, jak se seznámil s Vojtou a klasicky Metla si musel rýpnout a napsat tam zas klasicky, že za to můžu já, že už mohli spolupracovat o rok dříve, kdybych já předal zprávu Vojtovi, kterou jsem předal, jenom prostě Vojta neměl zájem, protože měl všechno v píči ještě tu dobu. A jediný, co ho zajímalo, bylo, kdy vychází další Far Cry. Vojta s tebou vyjebal jak premis Proxim, trošku jo, no docela. Hlavně, že jsme to už řešili ve všech třech, on si stejně jde svoje, to není pravda. Kdyby to bylo vyřešené, tak to Metla nepíše, kurva, na ten Instagram. Ať už se netrapoší, Metla. Pořád ještě. No tak to vyřešíme na party. Jsem myslel, že ta Metla nebude. Kde jsou? Vytáhneme staré SMS, to už máš taky zkušenosti. Staré SMS, ty vlaječky, že už tam nebude Viktor na té party, aby zase vytahoval staré zprávy s Ninou. Kurva. Teď, Vojto, chci řešit pouze přítomnost a ne minulost, dobré? Na této party se bude řešit pouze přítomnost a ne nic jiného. Můžeme se takhle domluvit? Teď máme roušku. Tak si víte na hubu. Kurva. Prosím, na hubu. Mám si dát na hubu. Tak se vystupte, volám. Dnes ti to slušíme, líšku Fliguniam. Děkuju, Pingusi, já jsem se uměl dneska to, co zas je. Dobré, co zas je.
Melisku, musím letet, prosím tě, posílal jsem ti SMSku, potřebuji, abys mi zavolal. Mám nějaké koordinační věci, PS Vojtisku, myslím na tebe, i když nejsem na streamu, hvězdička. Ach, to je tak hrozně moc roztomilé, to jejich dynamické duo. Pane Luky, pane Zlatíčko, děkuju převelice za to líťo. Psal jste mi SMSku? Sakra, moment, podívám se. To je velice důležité, tady ta informace, no fakt, že tady jo. No jo, fakt, že jo. Nevím, jestli náhodou nebereš cizí čísla, jo, no to si ty. Ježišmarja, aha. Já neberu cizí čísla, no, a já jsem měl podezření na to, že to je můj, i reálně jsem myslel, že to je můj děda, protože on už mě bombarduje poslední měsíce s tím, že mu mám doporučit nějaký levný notebook do 20 tisíc. A já jsem si myslel, že to je on a že zase potřebuje s něčím poradit, ale on to byl Luky. Aha, pane Luky, dobře, zítra mi zavolejte kdykoliv a já to vezmu. Děkuju strašně moc za to líťo ještě jednou a zítra zavolejte kdykoliv, měl bych to už tentokrát vzít konečně. Dobré, tak to, tak to byl jiný děda naštěstí, takže dobrý. Chudák děda. Že, to není žádný chudák děda, dobré. To není žádný chudák děda. Takže volal jiný děda. Ale ten příjemnější, ten vitálnější děda. Děkuju, děkuju, Luky, ještě jednou, Třeblice, zabiják. Jak to tady s nimi vypadá? Pěkné, dobré. Tak to musí vypadat i v neděli. Když Vojta trošku potrénuje, tak to máme v kapse. Ještě ovládá trošku, ještě ten spray control by to chtělo ovládnout a dobré. Oh, double. Ooh, baby, a double. On by to nevzal vlastnímu dědovi. No nevzal, neřešte, dobré, neřešte radši. Neřešte to. Neřešte to radši, to je mezi mnou a mým dědou, dobré? To je pouze mezi námi. Nepleťte se do toho. Není to žádný chudák děda, já jsem ten notebook poslal. Si jasně řekl, že on jasně řekl, že chce i5, tak jsem mu dal. Tak jsem mu poslal Lenovo za 17 000 i5. Kolik mám kilů? 130? Ty vole, tak to bude rekord nový. To je nový rekord, jestli to bude na 140 kilů. Tak to bude nový rekord, vůbec nevím, jak to dávám. Mohl bych se trefit už, prosím. Prohraju 10k. Chudá děda musí řešit notebook s metlou. Ne, asi pro sebe mu dědovi nedal prostě číslo na metlu. Aby to vyřešili oni spolu dva. To je skvělý nápad, proč mi to nenapadlo? Metla je tady prostě, by měl být i pro naše dědy. Prdeli. Klima Levnerko, 126,81. Jde mu ten deathmatch, no. Má takový debilní playstyle, ale... To já furt nevím, já mám strach jít na ty Simpsony, protože já nevím, jak tam prostě vydělat těch 420 coinů na to auto, co si tam musíme koupit, nebo obleček, nebo nevím, co z toho to je. Ale musíme vyhrát ten závod s tou mafií, no. Tam není nějaký cheat? Není, myslím, no. No to je zabiják za VPčkem. Nedal mi vědět o nový zombie mapce, no. Klasicky brutální temná čepel mi to řekla až teď, jestli nechci jít a tu už je pozdě, to nestihnu postavovat. Nádhera. Ani 140 kilů, tak slabý. Starý Melichar by znal data vydání všech kod patchů a map. No dobře, ale tehda bylo kodečko back. Doslova tenhle ten díl není back, tak proto neznám vydání nových map. A hlavně už se Call of Duty neživím. Teď se živím v
Fall Guys a Counter-Strike 1.6, takže nemám zájem. Tak. Potrénovali jsme trošku a můžeme jít na ty Sony. Můžeme jít na ty Sony chat. Overcooked s Vojtou. Kdybych chtěl jít Vojta na Overcooked, tak na Overcooked bych moc rád šel. Overcooked je naprosto převařeno. Paráda. Paráda. Tak. Dobré. Jdeme. Jdeme na ty Sony. Jdeme na ně chat. Kurva, já jsem dneska vyšťavenej. Dneska jsem na kryptu zdvojnásobil svou peněženku. Super, super, Lopolo. Blahopřeji ti. Fandím ti. A teď potřebuju, aby i vy jste mi fandili v tom, aby mi Coinbase vrátil prachy. To bych byl moc šťastný. Moc šťastný. Neodepsali pořád. Bohužel. Víš, do peněženku neznásobil Kubiš. Jo no, pan Kubiš bohužel dneska ztratil svou peněženku mezi tím, co někdo si tady zdvojnásobuje kryptopeněženky, no. Prostě to je krása té různorodosti tohoto světa. Na jeden úspěch je další neúspěch někde na světě. No dobré, už to zapínám. A jdeme za ten cash. A nebudeme ho míňat, pouze zarábat. Jaká nejlepší skladba od Radiohead a proč zrovna High and Dry? Radiohead jsem doslova nikdy neposlouchal, takže nevím, Vojto, sorry. Dneska jsem poslouchal celý den Depešáky. Jsem poslouchal první alba Depešáků. Jediný Radiohead song, který znám, je Karma Police. Jinak nic nen... Barča miluje Radioheady. Barča miluje Radioheady, ale já je moc nemusím. Tak. Hello, famous American clown. Hello, famous American clown. Takže potřebujeme americké oblečení. Za 425. A kolik máme? Máme... 300 horses of convenient power. Ne, nemáme ani 300, myslím, našetřené, bohužel, no. On proč... Počkat, Ralfík tady má závody. Hey, aren't you the boy who knew? Počka, co za to dostanu? No, tady se to seká ty závody klasicky. Do prdele! Závody se zase klasicky sekají. Too slow opposing vehicle. Tak seš druhej. Ve upu je druhý a už nadává tomu prvnímu, že je pomalej. Dobrá psychologická strategie, ty kokot. Dobré. Počká, proč my závodíme proti Bartu Simpsonovi, když tam byl Ralfík? Jsme tam měli mít Ralfíka. Dobré. Říkáš, prdel, ne, Bart. Tohle to není family friendly hra. Neříkejte mi, že tohle je family friendly hra, chat. V žádném případě. Dneska jsem objevil super songy od Depešáků, které jsem předtím neznal. Podíval jsem se i na pár živáků a tyhle normálně i v roce 2020 ty živáky byly jako hodně dobré, Depešáci umí. A vy byste taky mohli umět. Nevyhraju závod tyhle proti Bartu Simpsonovi, který teď má momentálně lobotomy od mimozemšťanů, no to je vřiti, fakt, totálně vřiti. OK, tak já na ně pokorně vezmu mámu. Ty vole, ne, seru na ty závody, ty se nedají nikdy vyhrát v této pokurvené hře. Tak, 400, kolik máme peněz? Super, máme 224, to je fakt nádhera. Víš, proč se Grehenovi z DM říká kočka? To nevím, já se ještě ty
Depeche Mode fakta, teprve učím čet. Teprve se do toho dostávám, do toho světa depešáků. Zatím nevím, za komoušu by tě za kazetu Depeche zavřeli. Proč však to prostě je, ty vole, ty první alba, to jsou synťáčky hlavně. This is not good for my insurance. Není to dobré, no, není to dobré. Kurva, kde mám tady sehnat ty coiny? Depeche Mode fakta lepší jak Tool fakta? No to 100% je to nepochybně. O tom není pochyb. No, tady ten závod je taky těžký, tím se nedá vůbec zarobit. Ani náhodou. Všechny automaty už jsou poničené, takže já fakt nevím, jak to tady mám zarobit těž na americké oblečení. Jedině je fakt, že bych zkusil si to savenout před tím závodem a dělat to tak dlouho a loadovat to, dokud to neudělám, no. Ty vole, mi ten Apu tak sere těma hláškama normálně, on mě tak irituje. Nevím proč. Jdu dělat klobásu, hned jsem tu. Dobré. My jsme měli spolužáka na základce. A jednou učitelka naše třídní zandala takovej kek. Prostě byl známý tím, že miluje klobásu. My jsme mu pak říkali, že to je největší milovník klobás, protože normálně on vždycky měl brutálně umaštěný sešit. A prostě učitelka nějak zaslechla, co se o něm říká s těma klobásama. A ona jednou přišla k němu, podívala se na jeho sešit a zase byl kurva mastnej jak friťák. Tak prostě před celou třídou zandala. Dominiku, chutnali klobásy? Tak, 425 coins. Já bych tady mohl jedině ničit věci, ale když budeme mít hit and run, tak jako si musím dávat bacha, jinak přijdu o dalších 50, že? No, teď zase musím počkat, než... Já nevím, to je fakt úplně strašný, strašně jak tady natahujou ten gameplay. Až budeme kryptobaroni, koupíme si Bistro Williams jako passion investici. Však jsem ti to říkal, Vojtěchu, v tom callu, že až zarobím první peníze, tak jako první kupuju Bistro Williams. Ale pak jsem říkal, že není dobré, abych že to je nelogické, že já propaguju, my propagujeme oba dva Bistro Williams. Díky tomu cena stoupá, takže bychom to měli radši takhle propagovat, až to koupíme, ty vole, a ne teď. Teď ta cena stoupá kvůli tomu, jak to propagujeme a z toho, že se z toho stává ostravský kult. Chad, poradíte mi, jak tady zarobit? Chad, já už fakt potřebuju vaši pomoc, protože já už nevím, jak tady zarobit ten cash zkrátka, dobře, já už jsem trošku zoufalý z toho. Já už nevím, tady nejsou žádné vosy, tady nejsou žádné bedny, tady není nic. Máme tady uvočka, tam můžete točit maty, ale nic z toho nedostanete. Dělej ty závody, ty slabko, no kurva, ale s jakým autem? Asi bych potřeboval tu Bartovu raketu asi, no, na tom. Už jsem koupil akce Bistra Williams, neprodám ti je. Počkáte, hodně dobrý ten Longhorn. Podívejte se na to speed, akcelerace, to je zatím nejlepší auto, tady tohleto, co máme. Kde jsem to vůbec sebral? Jdeme závodit s Milhausem, to není možné prohrát proti tomuhle budišničemovi. Hello, little customer. Are you here to help me in some fashion? Your nachos have hair in them. Agraelus Ed Kubiš 011. Koupil by si mi prosím OnlyFans předplatné u Natálky? Doslova téměř kryptobaron a nemá 4,99 na Natálčino OnlyFans. Shame. Mimochodem chat, zítra klasicky je páteční day off, ale nebojte se. O víkendu vám to s Barčou vynahradíme. Budeme hrát kooperačku Lego Harry Potter. Budeme hrát Full Guys. Takže my vám to vynahradíme, nebojte se.
o víkendu. Zítra prostě potřebujeme odpočinkový den na to, abychom se podívali na tu výměnu manželek. Ty vole, čer, já to za zítra uslyším. Hahaha, odbači, hahaha. Vyměněně manželek je někdo s Vojtovým merčem a ne s tvojím, hahaha. To zas bude výsměch, ty vole. Já na to velice těším. Doslova mi volala máma, abych to oznámila. Vojtěchu, uvědomuješ si, že tady sice jako můžeš vybírat 100 tisíce na charitu, pozvat si Dana Vávru, obchodovat s Bitcoinem, ale stejnak tohleto je tvůj největší dosavatní úspěch, protože o něm ví všichni boomeři. Můžeš se snažit jak chceš, ale výměna manželek tě stejně proslaví úplně nejvíc. Dobré, mám to. To je Patty a Selma. Big deal. You still work at a convenience store. Thank you all for coming. I'll see you in. Počkat, jeden ze tří závodů hotov. Dobrá, co za to dostanu? Počkat, já jsem za ten závod ani nic nedostal, jo? To je píčovina. Já musím jít na ten gamble. Nejlepší bylo, že on sundal tu mikinu a pod ním měli moje triko. Absolutní chat. Už se ptal na streamu, kdo to byl, aby dostal doživotního saba zdarma. Barča měla pravdu, je to gambler. Teď jsem doslova vyhrál a nic jsem za to nedostal. Takže jako shut the fuck up. Já musím najít prostě toho Itala, s kterým můžu gamblit. Žádná jiná možnost už prostě není tady, jak zarobit cash. Vole, jsem reálně týden v práci a po karanténě a jdu, zase mě jebne. Už je mildo. Práce šlechtí. Víš co, já bych dal za to pracovat fyzicky, ale mě prostě nikde nechtějí vzít. Mě nikde nechtějí vzít. Víte co, já bych za to dal čet, makat každý den 12 ve fabrice. Doslova se o to snažím, ale nikdo mi nechce vzít, protože mám gramlavé ruce. Ale víte co bych za to dal? Mě už nebaví zarábat 100 tisíce měsíčně hraním videoher. Doslova bych radši ve fabru pracoval. Proč krasty vypadá jak Tomáš Starku? To je idiot! To je idiot! Tak to jsem neviděl. Dobré, save game. Jo. Pak to víš tak loudne mnou, když to prohrajem ten závod. Labuťa, klasický mýmer, ne? Ten jako jede zase bombičky dneska, no. Tak, můžu vyhrát 120, dávám 40, můžu vyhrát 120. Pak budu potřebovat dál ještě stovečku. Tady prostě nesmíte ani jednou nabourat, jinak jste v prdeli. A ten Longhorn je doslova super párko. Tak akorát vyvážené, tak jak to mám rád. Tak, jak by se měl žít život v symbióze, vyváženě. Dobré, ne, teď nemůžu číst chat, dobré? No to je fakt hrozně těžký. A doslova tady už jedeme gambling chat. Tohle to je Fast and Furious 13. Dal jsem tam 40 mincí. A když to zvládnu, vyhraju 120. Ale když to nedám, tak jsem projel 40. Což je pořád lepší, než projet čtvrt mega kvůli referenčnímu číslu, sice, ale i tak to zabolí. Tady jsem měl vzít tu zkratku, já zapomínám na ty zkratky. To je strašně pičatý závod. Aha, ještě k tomu jedu špatně, perfektní, aha. Nádhera. Nádhera. Fakt krásný. On řekl Whitey? Kámo, tahle ta hra je tak nekorektní, on říká cápkovi běloušku? Hold up. O ne, ne. To co je za hru? Vždycky ten apuje parodie sama na sebe. Vždycky řve tady, že je lean, mean, vindaloo, machine.
a pak tady říká ostatním Bělouškové, no